A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Eva Kramerová alias Evelyn. Abyste nezáviděla, dám tady máte taky od Ozety dárek. Dneska nikdo nic nepřines, no to je jedno. Ale to je pro vás jako pro dámu. Ale tak vy jste tady byla kdysi... 8 roků dozadu. 8 roků dozadu s těma kůnama z Chorvatska. Dobře, že zub času se na vás nepodpísal, že stále vyzeráte dobře. Jo. Ano. A strašně se těším, že tu můžem být. Ano, s těmi kůnami jsem tu byla naposledy. No naposledy a poprvé, ale. Ano. Troška jazykolám, slovná hračka. Ano, naposledy a poprvé. No poprvé a to jako... Posledně. Čo? Ale nemachrujte s češtinou. Já nevím po česky. Byla jste tady, když jsme objevili to video s těma kůnama, ten joke váš. Ano. Tak jsme vás tady pozvali, tady jsme to předváděli a vy jste tady byla a tenkrát jste tak jako moc nikde jinde nebyla. Mně to som paprika, ja som bola tak nervózna, ja si nič nepamätám z toho večera. Iba to, že mi prste nepopadali tu po zemi. No, tak som si zobrala čestnejšie. No a dneska už ste taková etablovaná, že jo, na Slovensku. Tam děláte tu reality show, tu farmářskou. Aj to, áno. No, ne aj to, no tak to děláte dlouho, ne? 4krát som to robila. 4krát, no. Mm-hmm. To třeba tady vůbec se nedělá, ta farmářská show. Viem. No to bude zajímavý rozhovor, co mi dva. Já to musím uvodit, já jsem hrozně napětá a nervózna. Tak si dejte tohle, to tady nechal pan Zíma, já mu když tak naleju. Pražský omikron tu. No, ale... Neprosím. Ale ano, robím farmářskou reality show. Je to říká... Také... Pardon, málem vypadlo, ale to víte, ten postřeh. Ta pohotovost. Vy jste s námi to pohotovostou. No, no. Aj fyzickou, evidentně. Teď už začínáte mluvit jako při smyslech. Tak tohle je vaše, děkuji tohle je pěkně. Moje. Pane Zímo, nemáte žízeň, prosím? Já bych ale děkuju, já jsem to tam zapomněl. Nech se no, páči. Se. Tak. Děkuju. No, ale... no tak já jsem chtěl jenom se trošku pobavit o tom, že u nás to není vůbec, ta farmářská, což je divný, protože většinou se to kopíruje. Já vím, že byla jedna série. A zrazu v tých Čechách sa všetci na všetkom dohodli a nebola žiadna dráma. Kdežto tí Slováci troška ten temperament ľahko vyšiel najavo. Ľudia sa aj pohádajú, aj možno ľahko... A tady sa dělala jedna série? Áno, to sa robila. To neviem, lebo ja som ju nerobila, ale viem, že tí Češi sa tak ako polodohodli, mali všetko postavené, o zvieratá bolo postarané. Ja všechno ako nakrmený a tak. Všetko fičalo. Jo. Ale na Slovensku fičali... Tam byli emotivnější záležitosti. No tak jo, tak Slováci jsou takový emotivnější. Že kráva nepodojená, ale za to jsme pohledaný 6krát, takže... Jo. To... jsou takový emotivnější, to je pravda, on je to vděčnější na to. Ano. No a pak, no ale tak to není, pak děláte podcast nějaký, že jo? Svůj. Ano, robím podcast o vzťahoch, protože no, já to jsem... my nám, to jsme probírali tady s Veronikou Kech-Kubařovou, která má ráda vztahy. I když je to někdy Kách, ty vztahy. Zejména Kách, panu Kech, ale Ghek teda. Ghek? Kek. No tak jako? Kek nebo Ghek? To je Ghek? Není to ani Gekon, ani... Je to Kek. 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 No. Ale píše se K-H. No, ale... Kek. Ale to se blbě vyslovuje to K. Já vím, ale tak musí se vyslovit. Myslím, že to vyslovuje jako H trochu. No, něco mezi H a H. Kdyby tam bylo iba káčko? Kek. Kek. Jo, že by si říkal kek? Veronika K. Kubařová. Veronika K. To nejde, to už tady jsou K, tady máme zpěvačky K. Tady máme plno těch samostatných písmen už. Ne, ale tak pojďme k tomu. Takže tam se věnujete vztahům? Ano, přesně tak, protože já jsem jedného dňa se rozišla. Hrozný rozchod. A hovorím si... Počkejte, jako jste se rozešla s partnerem? Ano. A byl to hrozný rozchod? Mhm, akože žiadne rozchod není úplne príjemný na začiatku. To není, no, to není. Potom postupom času už aj príde tá vďaka, blablabla, všetky tieto veci. Ďakujem za lekciu životnú. Jo. Ale v skutočnosti tak není, lebo pláčeme do vankúša. Na tohle mne užije, ne? Si predstavu, jak říkám, hoce, víš co, ja tě miluju.
nebo dětem. Nelži! Celý život v uvozovkách. Ano, no. Dá se tak žít. Já, tak promiňte, tak... No, rozchod. A teraz strašně jsem trpela doma, samozřejmě. Ano. A hovorím si, idem si něco pozrieť, čo má vyliečí nějaký seriál. A nikde jsem neviděla taký jakože seriál alebo hocičo o poriadnom rozchode. Lebo všetci, že všetko končil happy endom a ten můj rozchod nekončil happy endom. Tak já, že... No a dosť. Musíme sa tu rozprávať o realite vzťahov. A tak som si založila podcast a podľa mňa preto je úspešný. No, lebo... on je úspešný, no. No, lebo sa tam, akože nedávame si servítku pred ústa. Normálne sa bavíme o tom, aké sme aj zrútené a že to aj není pekné, že to není také instagramovateľné. Viete? No, viem, no. A promiňte, že sa tak zeptám, kdo zavinil ten rozchod? Osud to zariadil. Osud to zariadil. Osud a volal takhle, se Peter. Takhle, chci se ptát, a když ten osud to zařídil, on byl doma? Oh, napijem se. Co on dělal, co on dělal? Ten osud, alebo ten bývací... Máte tak ten unkej hlásek, že vás od vás slyší. Jak jsem skrotla při této téme. Ten partner nemě tak zajímá, co dělal partner. On... Hrozně milý člověk. Veď nechcem teraz o něm hovorit. To je jedno, milý, nemě, co dělal jako... Robil so zmrzlinou. Akože povolanie, čo robil? Alebo no. Čo robil, aby že sme sa rozišli, čo robil? Lebo zmrzlinu, áno, tiež sa to podpísalo na mne. Tento fakt. Čiže mne zajímá spíš povolání. Zmrzlinu robil. Zmrzlinu. Mhm. Taký technológ, niečo také. Vy to ani nevíte, to ste si nestihli. Viem to, ale akože asi to má nejaký názov, ale... No. Výsledek byla zmrzlina. Čože? Prosím? Výsledek byla zmrzlina. Áno. Áno. A jak dlouho jste zmrzlinařili? 4 roky, cca. Tak to je dlouho. S malou pauzou jsem tam. To je zmrzlin, no jo. A všechny druhy zmrzly? No, já... Šikovný bol, ano. Ne, ale já mám rád čokoládu. Já mám rád čokoládovou. Dělal taky? Všetko robil. Všetko? I vanilkovou? To je klasika. Jo, no já jahodovou nemám moc rád. No. No, ale takže 4 roky, ano. Pak jste udělala nějakou chybku. Potom chybka, potom jsem stretla dalšího člověka. Ale... Takzva... Máme ale... tady oplatky, že jo? Už je to venku, no. Ne, ne. Jo, a... jo. Ne, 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 ne. To až byla potom. To bylo až potom, po rozchodě. 2 týdny, to je adekvátní čas. Jo, no, to je podle mezinárodních dohod, jako... No, no a to byla taková, že karmická lekcia, že jeden byl osud, karmická lekcia, takže ano, aj toto mi tak podporilo, aby som si spravila ten podcast. Vy kromě tohle toho podcastu a farmáře děláte jako něco jiného, ne? Ty stand-upy už neděláte? Nie. Ne? Já mám hroznou trému z lidí. Jo. Ďakujem, že ste prišli. Ale lidi, to je to najlepšie. Ale nie, práve, že tu je to príjemné. Neviem, ja som, mám nejaký posttraumatický stres z tých stand-upových období. Jo. Ale napríklad, keď som bola u vás, tak ja som potom si napísala aj seriál, aj som hrala, aj tak. Takže z každého rožka troška tak experimentujem a skúšam. No, no, ale tak dneska už to je taková součást tý slovenský scény, toho showbiznisu ako Evelyn, že jo? A vy si to držíte pod tím jménem Evelyn. Ano, viac proč menej. Evelyn? Jo, to je z ty kuny, ne? Nie, to je tak, že ja keď som robila prvý stand-up pred 12 rokmi, to je open mic, keď idete ako neznámy človek prvýkrát vyskúšať, a oni, že ako ťa predstavíme? Ja, že hoci ak len je Eva, lebo strašne mi to evokuje z detstva, keď mama na mňa kričala, že Eva, to bolo, že zle, to je, že zle, je veľmi zle. Tak oni, že Evelyn, ja, že dobre. A tak to vzniklo a tak prischlo mi to. No, ale tak nevím, já samozřejmě si pamatuju, když jste byla tady a to, tak jste to dělala dobře. Ano? Jo. Ne, nevím, mně se to moc nelubí. Ne? Nemám to rada. Zjistila jsem, že jsem introvert asi.
Jo, vy jste introvert. V koroně jsem totálně zjistila, že jsem introvert. To jste měla říct hned, jak jste přišla, já jsem na to zapomněl. Vy jste introvert. Mám taky lehký pocit, že by se mohla být. Jo, jo. A co to znamená, to víte, introvert. To je jako byste úplně, když přichází, tak si člověk říká, introvert. Tak to, já jsem introvert s extrovertnými rysmi. Jo? Tak jsem se zdiagnostikovala. Nie, lebo v koroně samota a já zrazu, že mně je brutálně dobré. Akože jasné, smutné všetko, ale byla jsem sama doma a hovorím si, že toto sa mi ľúbi. Toto sa vám ľúbi? Toto sa mi ľúbi. A mě ještě zajímá ta farma. No? Vy k tomu máte trošku vztah, aspoň trošku k zemědělství nebo k takovým věcem. Nebo víte, poznáte ty zvířata, aspoň jako krávu, koně, kozu nebo... Rozoznám. Tak. Kozu? Rozoznám každé zvíře od každého. No, no. Takto, No, mulu nevím. Mulu byste poznala? Jasné. Jo? Jak byste poznala mulu? Co je mula? Mula, já nevím, jak je to slovenské. To bude mula je mula? To nebude slovenský mula asi. No tak, takže je to jazyková bariéra. Se podívat do překladače. Se podíváme, jak je mula slovensky, ne? Ale... Mulica. Mulica? Vy si ty slova vymýšlíte? Podle mě mám pravdu, ale něco si úplně Ale jistá. Vy si vymýšlíte slova úplně? Já tady dám mula. Dajte, ale já vám povím tak, jsem ráda, že tu farmu len moderujem. A ne, že tam nemusím bojovat o prežitě. Strašně jsem šťastná. On mi teď nabízí filipínštinu, to nechci. Ale já dám slovenštinu. Ježiš, to musím až naso. Slovenština. Strašně to daleko. Mula? No tady mi zase dává angličtinu, tam potřebuju češtinu, tak. Teď vám to přehraju asi. Já jsem napetá. Mula. Já přijdem o job. Ještě, že máme ten Google, jinak se nedomluvíme. Hrozně jsem doufala, že nechytíte Wi-Finu. No. Mula je jako kráva? Kůň? Mula je mula. Není to kůň, je kůň. Na farmě mule nejsou. Že ma to nenapadlo před 15 minutami odpovědět. Pak je mezek. Jo, vy jste tak jako se pustila do zvířat. Já myslím, že napodobíte koně teďko. Vy jste udělala takový... A nebo o tom nevíte? Keď jsem si nejistá s ním jako zmetený koň, to je výborný poznatek. Eva Kramerová. Tak a teď poprosím pana Josefa Zímu, jestli by byl tak laskav a zaspíval nám... Já se tadyhle chytím, jo? Tak takhle to bude tadyhle a už tam mažu. Opatrně. Poslední době jdu do sebe. Do sebe. Zpívám o sobě blues pro tebe. Čas jak řeky příval plyne, co jsem včera zpíval jiné, zpívám dneska jen a jen pro tebe. Pro tebe. Čas jak řeky příval plyne, co jsem včera zpíval jiné, zpívám dneska jen a jen pro tebe. Všechno jsem odpustil pro tebe. Pro tebe. Pro nic víc jsem nežil než pro tebe. Pro tebe. Co si teďka počít mám, když jsem tady zůstal sám, když jsem tady zůstal sám, bez tebe. A co si teďka počít mám, když jsem tady zůstal sám, když jsem tady zůstal sám, bez tebe. Někdy jsem zlostí celý bez sebe, chci, aby hrom uhodil do tebe. Do tebe. A
deset minut na to hned. Já beru svoji kletbu zpět, já beru svoji kletbu zpátky na sebe. A deset minut na to hned, já beru svoji kletbu zpět, já beru svoji kletbu zpátky na sebe. Teď vy... Zapomenu příští den už na tebe. Jestli se mi to povede, tak žádná víc už nesvede, abych pro ní dělal to, co pro tebe. Jestli se mi to povede, tak žádná víc už nesvede, abych pro ní dělal to, co pro tebe. Josef Žíma!